čtyřtakt, dvoutakt, bateriový pohon. S novou generací pěchů Wacker Neuson nabízíme nejširší portfolio produktů na trhu. Nejlepší výkon při nižší hmotnosti a nové měřítko pohodlí. Malý výkyv udělá velký rozdíl. Úhlový vodící držák spolu se zvětšeným průměrem trubky umožňují přesnou a ergonomickou práci. Jednotný hutnící nástavec nyní pasuje na všechny modely. Vhodné řešení pro každou aplikaci s šířkou hutnícího nástavce od 150 do 330 mm. Zvýšená hutnící síla u čtyřtaktního pěchu. Náš nejsilnější dvoutaktní pěch se zlepšeným chlazením motoru. Další generace Zero Emission, akumulátorový pěch s aktivním chlazením. Buď běžný pohon, nebo bez emisí. Vyzkoušejte novou generaci pěchu od Wacker Neuson u svého prodejního partnera.